No, zdarkámo, jo, dneska takový kratší, no. Jen tak na pohodičku. A co, jak ti je? Ještě furt to není dobrý? Jo, no, ono to trvá, no. A jak snad to bude brzo oka? Okay. No ale i s bolestí v krku se dá lítat. To se nevylučuje. Nazdar, nazdar. Dobrý. Teď si tady chystám letadlo a nebo respektive už se snažím odletět, takže tak, a kde se ty vy nacházíš? na pláži. Na pláži. To je krásný. Jaká je teplota? Je. Tak je to zataženo docela, ale nějakých 22, no. No, to je slušný. To je jak tady, no. No, zataženo, fouká trochu studeně, ale docela dobrý. Jo. Já tady ještě od... jo, ano, Spirit Airlines mám. Já reaguji ještě na chat, když Spiriťáka, no. Jo. Tak jdem na to. Teď je dílo hotovo. Ty jsi tam intro na dovče nebo pracovně? Ne, s taťkou na dovče. Jo, no tak to je paráda. A kde jste konkrétně? Pomarnia, nevím, vedle ty vody. Jo. Romaina, jo. Dopoledne. No, dobrý den. No, nazdar. No, nebudu tu na... No, já tu nebudu dlouho, protože mám skoro vybitý telefon, takže ho nabijím z powerbanky a nejde nám prout. Nic. Jo, to je pěkný, no. To je opravdu jako paráda, to chceš se vrátit z dovolený a tohle. Dívejte. Ve 4 ráno jsme táhli kufry po schodech do 5. patra. Ty vole, no to je slušný, no. A to je díky tomu, jak to tam vyplavilo, nebo? Jo. To je bezvano. Protože oni nechcou pustit proud, aby se to netožilo, pokud je tam vlhko. No jasně no, ale ty vole, tak to jako bude trvat jako ještě docela asi dlouho, ne? No to nevím, mají maximálně 5 dní.
A dneska je to kolikátej den? No, stalo se to v pátek, takže počítám sobota, neděle, pondělí, úterý, středa. To je krásný, no. No, a máme to trošku aj my v bytě, na stropě. No, to je skvělý, no. Ty vole. Takže, zábava. Když to má zábavu. Hmm. Takže hoši se mnou nepočítejte zase machnit. No. A my jsme se těšili, že si zahrajem. Já jsem se taky těšil, no. A co vy, tak Indra, vím, ten si užívá vodu teďka. Já si užívám od lecka sablanky teďka. Yeah. Já jsem viděl, no, že jste živě. Ale sorry, nemám to kde pustit, ani, ne, že si plácal. V pohodě, mi to jasný. Baterku. S kým tam seš, Indra? Ty vole, zase se seká ten Twitch, to mě poser, ty vole, jak je to možný prostě. To byl lecko, to bylo zase za všechny prachy. Jo. Jo, bylo to super, jsme kecali celou dobu. Je vzal do Gely, jo? Ne, on si dělal vedle mě. Jo, aha. On tam dělal jenom dozor, víš co? Protože to letělo Helios, nebo jak se jmenují ty aerolinky, takže on tam dělal jenom překlad, víš, a dozor. Takže tam bylo vlastně 2 minuty, tak jsme kecali. Jo. No. Ještě musím poklidit tady. Nic, hoši, já jsem vás chtěla pozdravit jenom. OK. Nevím. Přetřím baterku a powerbanku, protože nevím, jak dlouho to bude. Kluci, tak se mějte, hezký let, Jindro, ty si to užij v Chorvatsku. Hala, díky. A zatím se mějte. Jasný, ahoj, čau. Jo, jak říkáš, no, on ten Twitch prostě je občas zablbne, ale teď by to snad měl být OK už, no. Nevím, no, uvidíme. To vy taky máte v plánu Chorvatsko? Jo, potom někdy v srpnu, no. Tak v srpnu. Jako obvykle. Uvidíme. A kam? Kam? No. No tam dolů, je tam Makarská a to. Jo, no Makarská. Jo. Ono je to štrika jako kráva, jo, ale... Ale jako je tam hezky, no. Je. Teďko teda taky jsme přijeli, bylo docela vedro. Pár přišla nějaká akorát taková přeháňka. Dneska je tady zataženo, prej toho má jako pršet a blůzka, ale... Jo. A jinak jako by mělo být tak jako pod mrakem, ale stále jako 23 až 25 stupňů. Jo. No, to je tak akorát. Já, jako není tu nějak trevně moc lidí, to tak jako normálně. Jasný, no. No, tak. Nepřijedeme opálený, ale aspoň něco, to teplo.
Vy jste ale minule jeli tak nějak brzo, ne? Nejeli jste někdy v červnu? Na noc, na noc. Ne, já myslel jako, jestli jste jeli v červnu, nebo... Ne, my vždycky rozhraní červenec, srpen. Teď vlastně dvakrát jsme byli vždycky v srpnu. Aha. Vlastně teďka naposledy, když díky tvé dobročinnosti si hlídal díru na bazén. Jo, tam dorád vlastně, jo. Což letos nebude potřeba, protože v tu dobu už budeme téměř hotoví. Jo. Snad. Kod, kdyby bylo potřeba, tak chci říct. Já spíš čekám jako na zahradníky, protože oni jednak mají nabušený termíny a jednak mě řekli, že ukládat koberec je lepší, až spíš jako když nejakový vedro, jo. Jo. Aby, jako no, aby se nespálil, víš co, než se ta tráva nějak chytne. Takže lepší spíš to směřovat nějaký září nebo něco takového. No. Jo, jo. Potom oni strhnou celý to, co tam je, a budou to dělat znova. No jasně, oni to vlastně schrábnou, zrekultivujou a... Jo. A položej to tam, no. Aha. Jinak tady, kolego, odpovídám na chat na Twitchi, jasně. Madeira je jako skvělá destinace, já sám jsem tam nebyl fakt hrozně dlouho. Tak bychom se mohli domluvit některý večer a zaletět tam. A ty se, Indro, vracíš kdy? My se vracíme kdy? To bylo to večer, odjíždíme. OK, takže... My si taky musíme zaletět spolu někdy, ty taky. Jo, pak bude čas. No. Ale nevím proč, ale prostě... Dělá to počasí, ale FPSkově vždycky, když je někde víc mraku, tak to není žádná hitparáda, ty. Je to žravý. Je to žravý, jak svině, ano. Vyzkoušet studenou... Cože? Na takovou studený. Jsi si dal pivo, Indro? Ne, já to si nedával pivo, proč? Ale nebo jako teda... Dával jsme si vlastně pivo, viď? Měli jsme. Jo, měli jsme. To by byl hřích si nedat, když se podívej, jak jsme projeli ten Mnichov, že? No, tyba, to tak narychle jsme si ani nedali pivo. No právě. My děláme vždycky takovou srandu, že jak jsme byli v Takově, tak, že jsme si tam nedali pivo. Což je samozřejmě velká škoda a zdravím, tačku. Jo. No, že jsme si ho dávali každý večer, víceméně, ale nestihli jsme si ho dát. Jo. Měli jsme víno včera. To se hodí víc tomu Chorvatsku. No. Jo, dobrý ty víno. A udělali jsme si včera pěší výlet do Bašky, tady od 30 kilometry. Jo. Se prošli. A hezký, no. To je taková malá vesnička tohle. A jako víceméně nic moc tady jako není. Jako jsou tu samozřejmě krámky a tak dále. Ale žádná jako architektura nebo nic. A tak jsme šli se podívat do té Bašky. Tam už jsme byli teda samozřejmě několikrát. Když jako jeli za vzpomínky.
a projít se, no. Je mi to jasný, no. O, tak to je dobře. Ono je tam všude hezky. No, z pondělí asi pojedeme lodí. To je úplně... V... podívat na brač. To je úplně v pořádku. Jo, jo. Budem si za chvilku dáky v oběd. Jo, jo. Taky, taky si dám. Jo, máme teda nejluxusnější ubytování. To je fakt teda jako... Tak jo. No jo, no. No tak, hele, co, stejně tam takový hodnopád. No jasně, no. To je tak na přespání, že? No. To je, trávíme celý den venku. Na Discord. Jo. Hned to takhle. Bude. Takhle no, tu je. Jo, jo, jo. Taky docela pár mráčků, ale pohodě, že jo. No jo, no, hlavně tady, no. Jasně, no. Tady no, je to ale takový, tak... tam jsou jak ty hory, tak to tam drží. Jo, jo, jasně, no. A, ale to je pohodička. A, to v pohodě. Jsme vlastně teďko a mchlo. Jo, jo, ano. Jsi 0 metrů nad mořem, že jo? Jo, ta hora je tady jakých 1800, 1819. Jo, jo, oni, to je to, ne, Biokovo, ne? No, něco takového. No. Že já nevím, jak se to jmenovalo, ta hora. No, jo, jako, tady. Ono to tam je docela strmý, že to tam jde jako od moře hned nahoru. Jde, no. A ono právě ty mraky se drží toho, drží těch skal a nepřelejzá je to vůbec. No, je to dobrý. Po těch pár letech u moře. Zaslouženě. Rád se neopálím, no, to mě trochu sere teda, no, to se dá dělat. Ale tak třeba, když vysvětne potom, nebo to, tak to půjde. No, tady je jako teda fakt zataženo, takový overcast, vysoký. Ty vole, prostě... Opa. Ale tady, řeším to počasí zatrolený. Vypni Xenviro. Já nepoužívám Xenviro, já mám Active Sky. Ty používáš to Active Sky, jo. Ale... Jako přece to nežere ty data nějak, jako. To nevím, no.
jestli to je s Cenerkou. Tak to nebyl. Můžu říct, protože jsem se tady vzdálil od letiště a už by to mělo... No, měl jsem nějakých 22. Aha. A prostě oni se refreshli mraky teďka, jakože se udělalo takový kouřmo a trošku zmizeli. Jakoby množství těch mraků a najednou mám prostě 39. Jo. Což jako zásadní rozdíl jako na to oko. A vlastně i pro stream, jo, takže... Jo. Já zkoušel jsi Masterfestu nikdy. Ale neskoušel. Jako... Víš, jak to s tím Masterfestu je, on je fakt jako lahodný na oko, takže z toho důvodu bych to zkusil, ale... Já jsem viděl, co to tam dělalo Pešici. Jak ho to vytrolilo. No, hele... Tak takhle, když to nepřemóduješ, nacpeš tam prostě tunu pluginů a dalších těchhle z těch věcí, tak je to dost stabilní, ale mě to snad ještě nikdy nespadlo. Jo, dobře. No. Je to hlavně FPSko, to úplně něco jiného. Já hraju, nebo já mám vlastně MSFS nastavit nějaký vyšší až ultra a mám prostě 40 FPS. Jo, no, to je masakr, no. A ty máš tam koupený nějaký letadla? Mám PMBG, no, 737. Jo. Já jsem si říkal, tam je ten Fénix, ne? Je tam Fénix 320, ta je taky hodně dobrá. Mhm. Akorát letadla jako long haulery, jako jsou 747 a tak dále. Tak jako je to takový slabší, no, na tyhle jako dlouhý, na ty dlouhý letadla to tam nic moc není. Jasně, jako je 777 a tak dále, tak to docela stojí za veliš prdel, ale pak ta 737 a ten Fénix, jako to je hodně dobrý. Jo. Já třeba to myslím, mám jenom vlastně na takový to lítání důrama se 737. Jasný, no. To je takový jinačí ovládání, je to malinko složitější, než se na to člověk zvykne, ale to docela pak jde. Jo, já jako říkám, že to nevyzkouším, no. Jo, tady píše na chatu, že máš 400 GB módy, musel se stabilní. No jasně, no, tak ono záleží asi jak kdo, někdo třeba, jako jak to máš tenkrát, možná to bylo i tím letadlem, že jo? No záleží, co tam do toho všechno nacpeš. Kolik to vlastně stojí, musel se oši? Hele, tak já nevím, já si myslím, že jako pod těch $100. Kolik? Za 30 se dá sehnat. Fakt jo, já se podělal. A nemá cenu kupovat tu Ultimate edici, jako jestli chceš nějaký letadla, tak samozřejmě jo, ale oni ty letadla za moc stojí. Já bych šel normálně do standardní edice a když tak bych si zbytek nějak dostahoval. Vole. Jsou tam o malinko lepší MTLka. Tenérky tam taky vypadají dost dobře. Jo. Já bych ti pak všechno ukázal. To tady dívám. A. Pro Xbox. Jsou levnější než na komp. Ještě jednou. Pro Xbox jsou levnější než na komp? No, to nevím. Microsoft Flight Simulator za 1625. Tohle ne. Najdi si to na Olky Shopu. Rush Games.
Microsoft Flight Simulator. Ty vole, za 33 euro. No. To je jako slušný. No, jako já neříkám, já bych to rád jako vyzkoušel, jo, 70 euro. Jo, ty si tlačíš Game Pass. Jo, já to taky nepoužívám. Já to jo, nebo ty můžeš koupit Game Pass, no, na vyzkoušení, ten stojí asi 25 korun na měsíc. A vyzkoušet si to skrz to, no, a pak si to když tak koupit. Jo. No, jako já neříkám, že by mě to nezajímalo. Ten Fénix hlavně teda asi, ale i to 7.7. Ten Fénix, to se můžeš zeptat krále, ale krále říkal, že je hodně dobrý. Jo, já jsem viděl jako řadu videí a vlastně i lidi, co streamujou, tak většina streamerů jede právě Fénixe MSFS. A to letadlo vypadá jako hodně, hodně dobře, no. Jo, je, no. Je teda náročnější trošičku na kompa, ale s tím asi ty je mít problém, nebudeš? Asi snad ne, no. Neměl by být nějaký problém. A vlnky přišly. Tady je jasná obloha, ty vole, a... Fenix je dobrý akorát bez aktualizací. No, Indro, jako podívám se schválně na to, no. No, mrkně, je to zajímavý. Pokud chceš, můžeš čít účet, jestli si to chceš vyzkoušet a to mám koupený. Hele, v pohodě, to když tak nějak vymyslím. Já budu muset hlavně vymyslet místo, kam bych to nacpal, víš? No, jasně, no. Chce to asi 150 giga jenom základní hra, nebo 130 giga základní hra, no. No jasně, no. Já jsem se díval, já mám teďka Indro 700 giga X-Plane, jo. No jasně, jo. Protože jsme tam... Transpeš Orta a všechny tyhle věci, jak se to nastavíme. Právě, jsme tam rvali Orta, no. No, to se nás čítá. To by bylo, jestli makají na tom, okej, no.
Hoši, já jsem tady za chviličku, jo? Indro? Ano, ano. Jo, říkám, jsem tady borci za chvilku, jo? Jo, já si půjdu stejně, takže... Ok, ale jasně, dobrý, tak dobrou chuť a když tak se slyšíme, tak později. Jasně, dík. Dobrý, zatím. Ahoj. Jo, a když tak na hauli, musel 300, 390, ok, hele, já si nechám rád poradit, jak jsem říkal, já jako nejsem úplně v modu, že bych teďka honem, ale vlastně ve finále mě to taky láká, jako to vyzkoušet, hlavně kvůli těm FPSkám, jak tady všichni říkáte, takže mrkne na to, domluvíme se a když tak dáme potom společný let, já jsem tady za chvilku.
Jo, jsem tu. Jo, ta 380, kámo, to až bude, tak to bude úplně totální masakr. Na to se fakt těším. Jasně, to, hele, tohle až bude a jestli to bude v nějakým jako rozumným horizontu, tak to samozřejmě letíme jako všichni. Byť samozřejmě v reálu už to tak není, ale nevadí. To je let, který prostě, to je takový ten must have let, který musíš dát. Samírem. Jo, hele, jasně. To už tady taky bylo. Samozřejmě ne asi všichni, nebo respektive v takovémhle počtu,
to bude MSFS. I když samozřejmě kluci to mají, že jo, to je jasný. Vítaj to. Ale... Jo, to zní docela dobře, to si myslím, že by mohlo být fajn. Jo, to bylo taky, jo. Já vím, že oni chystají do X-Planeu a dělá to Inibuilds. Jo, přestali no, nevím z jakého důvodu, já se teďka tady dívám na web, do toho zažranej, takže to, koukám na to, co vlastně jako je teďka možný, nebo co je vůbec na prodej. Ten X-Plane 12 vím, ale promo SFS... Že nebo Evish, ne?
Nazdar, nazdar. Nazdar, skabone. Se tady snažím vyfiltrovat. No, jinak prostě uvidíme, no. Já to budu muset teda nějak vymyslet, nainstalovat a necháme se překvapit. Já jsem potichu. Potom nastavený pořád stejně. Já jsem byl možná odkloněný od mikrofonu, víš? Abo nemá jistě mňutnutýho. Jo, OK. No. Jak se dneska máte jinak, hoši? Jo, dobrý. Tak teďka si dávám právě s kamerou ten letík. Který je ještě tak na hočku. Do toho nějaký oběd tady pořeším, no a odpoledne budu s rodinkou. Respektive dneska asi už potom celý den budu s rodinkou. OK, jako můžeš, ale ono to je free, nebo jak to funguje? Nebo ono to není vázané nějakou licencí? Snídaní do postele, no tak to je slušnej budíček, no. Tak to jo, tak to seš happy man, tyjo. To je hezký, no, to je hezký. To se cení. To jsou tak, nazdár, nazdár, to jsou takzvané plusové body navíc. Myslím, červenej, myslím, to FBBčko. Víš? Nazdár, Peťo. Čau, já ti musím říct, já jsem tady naskok, já potom přijdu později, já ti musím říkat, volat příběh. Jo. To jako, to se posereš. OK, jo, sorry, já to blbě pochopil, tyve, jo, jsme si na Discord, OK, jasně, tak už jsme doma, no, kokot. Jo, já už jsem tam. No. Víš, jak mi to včera vypadlo? No. Ona fungovala Wi-Fi, ale nefungovalo mi z nějakého důvodu jako přístup na stolák, což je problém v zásadě. Já jsem to byl nahoře řešit, už byla tma.
říkám dobrý, tak to asi nemá smysl. Máme rozvodnu, máme jakoby, jde to z, jakoby ze switche, to jde do rozvodny a tam to jde přes celý barák do těch zdířek, že jo? No, no. Moje sestra, dva dny zpátky, ztratila morče. No. Nemohla ho najít nikde. Já jsem dneska vylez nahoru. Morče v rozvodně, vole. A vidím, že kabel číslo 4, který vede ke mně tady dolů, je přehryzaný. To jsem v noci neviděl, že jo, protože jsem zasvítil baterku. Dneska tam už bylo normálně vidět, protože tam je okno. Tak to si děláš prdel. A normálně skákalo tam to pojebaný morče, no prostě tam normálně stálo. Já říkám, to nemyslíš, jak se sem kurva mohlo dostat morče. Mě přehryzalo přívodní kabel, ty vole. Takže morče... Přímo z rozvodny. Ty vole. Takže jsem tady ráno zkracoval kabela, znovu jsem ho nakrucoval do té RJ 45 koncovky. Tak to jo, to nevymyslíš, no. No kámo, to by se posral. Normálně kámo, prostě přehryzaný kabel, říkám. Já si myslím, že tam ještě jeden, takže ho budu muset ještě dokroutit, jo. Ale prostě včera úplně out of nowhere prostě vypad internet. Říkám, co je, jako Wi-Fi namyšla normálně na telefonu, ne? Říkám, ty vole, tak to ještě morče mělo štěstí, že to bylo jenom RJ 45, že to nebylo 380-kovej, bo. No, ono jakoby mi tam spíš mělo štěstí, že se nezahryzlo do toho kabelu, který jde do routeru, protože jakoby Unify je PoE, že jo, to znamená Power over Ethernet. Kdyby do toho kouslo, tak by dostalo ránu. Jako nevím, jestli by ho to zabilo, ale rozhodně by dostalo ránu, no. Ty vole, já se teďka dívám, tady mě kolega poslal Discord. My jsme se totiž, tady byl Jindra před chvilkou, Peťo. Aha. A bavili jsme se o MSFS, ne, že FPSkově a na voku je to super, že? Já se tomu furt bráním. No, ale no. Ve finále bych to i vyzkoušel, jo. A teď mě tady pan Červený poslal video, že už je Progress A380 pro MSFS. A to je od Inibuilds nebo od koho? Ne. Od koho, že to je? Já vím, že Inibuilds to chtěli dělat, ale pak nějak... FBW. Jo. Ale jako vypadá masakr, ty vole. Kámo, jako, hele, na rovinu, jestli vydají na MSFS A380, tak kupuju MSFS a přicházím. A budu lítat do té doby, dokud na X-Plane A380 nebude prostě. Oni tady ty pičusáci normálně rozebrali úplně, že já nad tím jako reálně přemýšlím, že to jako koupím a že to teď normálně to dneska jako stáhnu, ty vole. Já to beru jako fakt, jestli v moment, kdy oni vydají protože... A380. No jasně, ale ne, to nemusí být ani v ten moment. Protože já bych to nezasíral zbytečně nějakým gigantickým množstvím addonů, protože ono samo o sobě, ten sim je jako super, že jo? Myslím, co se týče grafiky, nebo vůbec těch dat, realističnosti terénu a tak dále, že já bych šel určitě do, co má Indra 737, FBW a potom bych šel do Phoenixe, do Airbusu. Jo. Ale jestli bude 380, tak to je jako absolutní game changer, jo? Ne, to jako, říkám, já jako se tomu nějak vyhejbám, že moc se mi jako nechce toto, ale jestliže na rovinu říkám, že jestliže vydají A380 dřív na X-Plane, tak to koupím. A koupím to i z toho A380 a prostě budu lítat prostě něco fesel. Tango, passing flight level 200, coming to 3. Pokožte, vole, musíte tam řvát na té frekvenci, dementi, vole. Ještě k tomu na tom Unicomu, kokote. Ježíši Kriste, to miluju pak, když někdo začne mluvit na Unicom, nebo když tam začnou povídat ty dva mrníni. Jako Unicom má tu výhodu, že se ho můžeš normálně beztrestně stlumit. Jo, to já právě když jsem udělal, no. Já jsem nepředpokládal, že tady zase nějaký píčus do toho budem let, nějaký hovna. No. Když to jakoby na frekvenci... Počkej, to mi chceš říct, že A380 bude zadarmo? Ty děláš prdel? Fakt, kámo, jo. To ani ty vole, tomu se mu jako, nechce ale... věřit, jako. No, já vzhledem k tomu, já jsem jako trošku skeptický, jo, protože Inibuilds si dělá už několik let, oni jsou schopni dát dohromady ty všechny systémy, aby to správně fungovalo tak, jak reálně. A to reálně je, vole, Inibuilds stříjáčkový studio, jako. No. Přesně tak, a teď je otázka, když to bude free, do jaký míry to bude funkční, víš co? No, to je jedna věc, a druhá věc, jako, já bych si za ní klidně zaplatil. Já taky, jo. Ale mě jde o to, že pak to letadlo prostě stáhneš, nahodíš ho do simu a zjistíš, že prostě na funkce, na který jsi zvyklý,
což tak třeba prostě pro nejsou, no. Klasický uživatelé nevadí, ale prostě, že si tam nemůžeš nastavit třeba ARC DME, jako jo, nebo něco takového. Jako. Že to prostě není propracovaný, jo. Jako, co bych byl úplně nejradši, kdybych viděl, že to Lizo začne dělat 380. No, tak to samozřejmě to by byl jako total masakr, jako to by byl. No, kdyby dali třeba, já nevím, kdyby dali hlavy dohromady třeba s Flight Factorem, který dělali A350, protože Tolis jim dělal FMSku tam. No. Tak v zásadě, kdyby dali tyhle ty dva hlavy dohromady a Tolis by udělal design, Flight Factor by poskytnul ten jejich software, který byl pro A350, no. Tolis by to ještě vytunil, tak si myslím, že by to bylo jako ultra dobrý letadlo. To jo, no. Jako to hele, a seš si jistý, že Fly-by-wire to bude mít zadarmo? Já mám fakt takový dojem, že Fly-by-wire jsou payvery. To poslal odkaz na YouTube. Pošli mi prosím tě ten hodně, protože já mám teďka tady v obrazu. Jo, chceš to na Discord nebo? Jo, hoďte mě ten odkaz na Discord, prosím, já to mám v tabletu a mě se to nechce pouštět na něm. Jo, hned to bude. Teřinku. Protože samozřejmě video je video na YouTube, nebo nějaký promo je jedna věc, ale on to člověk hned pozná, jako jestli tam je třeba nějaký, jak se... Ne, má pravdu. Community build and maintain project aiming to provide high quality and detailed aircraft for Microsoft Flight Simulator. Oni mají fakt ty letadla zadarmo. Jo, ukaž to, ty vole. Jako jo, to já nepochybuju o tom, že zadarmo mají, ale jak říkám, mě by zajímalo, jestli tam je nějaká sekce třeba pro klikání MCDU a pak by mě jako zajímalo, jak se to bude chovat jako fyzika toho letadla a nejde mě ani o tak jako brutálně zpracovaný. Oni to mají designově pěkný, no. Designově je to super, jako jo, a právě i ten kokpit je dobrý, ale já říkám, já bych byl klidně ochoten jako zkousnout něco, kdyby nebylo úplně tip-top v kokpitu graficky, ale hlavně, když to bude funkční. Ale hlavně, aby fungovaly ty systémy, no. Já mám zkušenost se s free letadlama takovou, že prostě ty zadáš přílet do Airbusu, on ti nenajde frekvence, jo. Jo, jako to je špatně, a musíš to tam jako čukat manuálně, jo. A kolikrát to ani nejde třeba, jo. Jakoby já jsem za to, že to video jakoby je to nádherný. Mají to nádherně vymodelovaný. Je to tip-top, jako nevidím tam žádnou chybu, je to krásný, nádherně vymodelovaný. Co mi tam chybí, je ukázka těch systémů, které podle mě ještě jakoby nejsou úplně hotový. Jo, jako vypadá to, na oko to vypadá krásně. Jasně, tak hele, tak tohle je progres, jak píše červenej tady, 4 měsíce progres, starý. OK, za tu dobu samozřejmě, víš co, on tohle může být promovat ty systémy, oni na tom asi jako furt dělají, že jo? Takže je otázka jednak, kdy bude release a jednak samozřejmě, jaký progres je jako teď, jo, takže... Ale vypadá jako, co se týče jako to grafiky... Vizáže je strop, jako... Je to jako, kam se na to sere i ten Tolis. No, jako musím říct, že tohle je úroveň Tolis nejlepší, jo. Tohle je jako vyloženě prostě i ty šroubky jako sedějí vlastně tak, jak to v reálu je. Hele, omlouvám se, Honzo, že trošku změním téma, ale potřebuji s tebou probrat jednu věc, nebo mám na tebe takový dotaz. Ty ses jako vždycky vyznal v autech trošku víc jak já, a budeš mít určitě jako představu. Dostal jsem možnost sehnat poměrně pěknýho 2007-čkovýho Cadillaca za dost dobrou cenu, ale má 100 000 na to. Je to dobrý, je to blbý? Máš nějakou fotku toho auta nebo nějaký odkaz na to, nebo? Mám. No, kdybys na to, kdybys 100 000? Na to jenom mrknul. Já nevím totiž, jak ty Cadillaky držely, jo? Když o to, oni držej, ale... Primární otázka je spíš, aby ses neposral se servisu, víš co? To jo, no, to je otázkou, jak to tady je, no. Co to je vůbec za model Cadillacu? CTS-ko. No. Jakoby... to auto je jako dobrý, ale...
Já si jenom říkám, ty vole, kde má tady servis, ty vole, Cadillac, kdo to servisuje, ty vole. Cadillac Praha. Jo, tu jsou United Cars Services, jo, jo. No, tak to je samozřejmě otázka. Dobře, jakoby já mám v Cadillacech jako zálibu, mě se líbí ten design těch aut, je to fakt pěkný. Je to jedno z mála aut, kde mi nevadí prakticky, že je to 2007, protože to prostě vypadá jako nový auto. Mm-hmm. A ten design se mi prostě jako líbí, přestože je toto auto jako starší. Mě nikdy jako nevadilo, ale vždycky se mi líbily starší Cadillacy. Prosím tě, jaký, co v tom je za motor? Prosím tě, hned ti řeknu... Je to 2V8? Já jsem ti poslal odkaz. Ok, mrknu. Jo, 3,5, jasně. 3,5. Jo, koukám, jsem to. A je to 4x4, což je bonus. Tedy tohle, 311 koní z Francie, jo. Teď jako nehodnotím interiér, protože ten se dá jako nějak prostě, jo, ty se dadlaš, jo, samozřejmě zub času a tak dále, ale... No jasně, to o tom je hele ani tolik nejde, jakoby, jo. Je to furt kůže, což je příjemný a má to nějaký jako exteriérní vady, bez debat, v každém případě jakoby přemýšlím o něčem takovým. Mm-hmm. Je to jako auto už narvaný asistentama, ale právě jakoby nemám zkušenost s tím, jak Cadillacy držej. Já upřímně taky ne, ale koukám na tu karoserii, že ty lemy má docela jako sežraný a má jo. I sežraný kola. Má. Což samozřejmě škoda, ale zase jako na ten rok to... Jo, já to beru jako dočasně tak nějak rok, dva, tři třeba. No jasně. A když ale tak jako, se zastavím za Matějem, jako dobře. No jasně, v zásadě jako dobrý, akorát nevím, co budou to dělat ty lemy, protože s tím jako nic moc neuděláš. Hoši, mě přivezli jídlo, hned jsem tu, jo. Okej, já potom taky dojdu, jo.
Já jsem tu, hoši. Jsem tu. Jo, jinak teda jsem se díval, pane Červený, na to video a je to jako masakr, no. Jakože doslova a do písmene masakr. Jako je to absolutně neskutečně vymodelovaný. To je jedna věc. A říkám si jenom jednu otázku, jaký blázen tohle dělá zadarmo. Jako vůbec bych se nedivil, kdyby za to chtěli $250, jo. No hodnotím to tak jednak velmi kladně a jednak říkám, prostě jaký blázen tohle dělá zadarmo, jo. No, to makaj, no. Jenom se zeptám náhodou, nějaký release date zatím není známý teda, nebo jako mělo by to být ještě letos, nebo nevíš? Tak to jako máme půlku roku. Tyve, to představí za týden na mě klepne, tyjo. No, já si počítám. Jak říkám, prostě takhle, zafixoval jsem to, takže předpokládám, že to klapne. Všem nevím, jak do té doby, zatím se mě nikdo nevozval s tím autem, tak to když tak samozřejmě pořešíme operativně, maximálně tam skočíme mimo. OK, však v týdnu samozřejmě to budeme upřesňovat, řekneme si přesně co a jak, v kolik a tak dále.
Hele, já se musím podívat. Vydrž. Hele, 3,5 giga. 3,5 giga MTLka. No, na MSFS 17, no, tak to je trošku rozdíl, no. Tak no, to je úplně jinak propracovaný, no. Trošku, trošičku. No ale jako jo, vlastně ve finále jsem na to docela zvědavej, no, takže proč ne? No to v každém případě vypadá líp než Fénix texturově, to vypadá líp než Tolis texturově. Vlastně asi možná texturově žádný letadlo nevypadá tak dobře. Podívej se, já teď letím normálně na Tolisu, na 320 NIO a ten kokpit jako je dobrý, jako je skvěle udělaný, jo. Když se podíváš na ty detaily, tak jo, i ty ochmataný tlačítka jako super, jo, ale i tady nějaký ty textury, jakože to je odřený a tak dále, ale když už jdeme do úplných detailů, tak třeba ty šrouby tady jsou relativně tmavý a jsou takový jako uniformní, stejně tak jako tyhle. To je vidět, že to je prostě jako, na tom je vidět, že to je počítačový. Jo, ale ty textury v té 380, v tom videu, to je právě fotka. Nechápu, jako fakt to nechápu, jak tohle někdo může dělat zadarmo. Já jsem říkal prostě, kdyby si za ní řekli $200, tak jednak bych ji hned koupil a jednak bych se vůbec nedivil. Stability, jasně, protože jako na co, když budeme za chvilku stejně klesat.
A my děláme krátký briefing. A Perf. PNH 013. Nula variabel. Tam máme bar 243. Traffic. Climb. Tak kde je ten čurák, ty vole, jak to lesí, ten dement, ty vole. Ten kokot, ty vole. A bejt v chudý hladině. To úplně v sudý není. Kretén. Tady proletěl, ne, pode mnou. Epičus. No, to by se nestalo, ale on ten kretén totiž letěl, on jako letěl sudou, ale já mám pocit, že byl buď dělal step climb, anebo prostě byl nějakých třeba 36,5, jo. Že to jsou prostě přesně tyhle ty túraři, který si nestandardizujou ani barometr kreténi, ty vole. Je to tady rozesere celý to pobysen kvůli tomu. 11,02, bez vat, ty vole, tak to je jako... Hnedka jsme chytřejší, že jo? A, no, se fakt skvěle odhaduje tento pobdysen teď, ty vole. No, tak to je přesně ono, no, ty vole. To je těžká práce potom. Povrysent, nás mladba, ok.
Jo, jo, vyloženě. Mám takový rád. Obzvlášť tady v tom simulátoru, kdy vlastně o nic nejde, že? Pohodě, srazili jste to, nevadí, zaletí se to znova. A to ještě, pane Červený, že jsem v nedělní letargii po obědě, bych na něj jinak napsal volop, tyjo. By si docela čuměl vůbec. Jo, viděl jsem, no, že letí zrovna na Madeiru. No, tak to je nějaký střelec, no. Časný roztřískání. Vidím, no. Tam jebnu už teď, uvidíme, co to udělá. OK. Co se mi jednou stalo. Já jsem se učil s Airbusem, to byly úplně moje začátky. Letěl jsem byl někdy prostě ráno, brzo ráno, v 6 hodin. Já jsem vždycky letěl, aby tam třeba jako bylo co nejméně lidí, nebo i bez řídících, když jsem si ještě nebyl stejně nějak frazeologií a tak dále. A letěl jsem jednou Praha Innsbruck. A ono se mě nějak dosralo MCDU celý. Jakože úplně, ale. Takže jakoby na navigační byla routa, ale přerušovaná a tady prostě já nevěděl, co si mám dělat, tak jsem odletěl celý na ruku. Já jsem letěl z Prahy do Innsbrucku na ruku. Jo, to byly taky střelecký časy tohle, ale normálně jsem přistál, všechno v pohodě. Dokonce mi ten let uznali, takže. Ale musím říct, že jako 3/4 hodiny to byla fakt zábava, no. Jako vyloženě chceš, no. Nehledě na to, že v tom Innsbrucku, já nevím, jestli jsi tam někdy letěl, ale tam jsou jako moc krásné procedury na to přistání, takže MCDU celý rozesraný, tam už nešla zadat ani příletovka, takže já jsem podle map to letěl celý na ruku. A dneska s odstupem času vím, kde byla chyba, ale zároveň to byla dobrá životní zkušenost.
Jo. A půl tuny v destinaci. Okay. Eva, ještě se mě tam do toho motá cesna, ty vole, to snad ne. Okay. No, budeme to zase trošku zbrzdit. Jsou docela drahý, no. Jako, to je pravda, no. Že jako, když to chceš mít jako nějak prostě pěkný a chceš mít ty letadla, je docela randál, no. Ale jo, hoši, tak vy jste mě dneska přesvědčili. Do toho půjdu, no. To dám stahovat asi a... Budu na to zvědav. Třeba zítra to zkusím. Večer.
Já, hele, já to dám asi, až teď doletím, prostě stahovat. A naprcám do toho ty letadla, plus nějaký případně Adony, to se ještě poradím s klukama, nebo si napíšem i mi na Discordu a nechám to běžet. Předpokládám, že se to stáhne celkem rychle. A zítra bych viděl, dneska nebudu večer, ale zítra bych viděl, že třeba bych to pustil a udělal bych nějaký test flight. Jo, ať už se 737 nebo s tou 302, to je asi jedno, akorát já mám problém ten, že asi to budu muset namapovat na joysticky, takže jo, ok. No, tak já to budu muset nějak všechno namapovat, protože jsem zvyklý, já mám tady ty moduly, všechny možný. Nevím, do jaký míry je MSFS friendly s třeba s airbusáckýma Thrustmasterama. Nevidíš, nemáš zkušenost? Případně Open Cockpit s moduly do 737. No výborně, Kabone, zapni to. Nevykašli se na to, hlavně. To by mě mrzelo. Jo, mám Airbus Thrustmaster. Právě to mám k Airbusu a potom mám Open Cockpit s moduly do 737, FMCčko, AFIS, autopilota, chrono. To je jako celý cockpit de facto. Rád nevím, že ono to tam jede přes nějaký ten SIOC a přes nějaký skripty, jak nevím, jak se s tím MSFS jako popasuje. No, jako v základu jo, to věřím, že jo, ale mě jde o nějaký trošku sofistikovanější nastavení, no. Co, aby joystick, myslíš, ten Thrustmaster airbusácký, jo? Jakože už je jako namapovaný enginey, cranky, ignition start a tak dále, jo. OK. Tak to by potom dávalo smysl, ale tu, ta 737, nevím, jak to bude s těma modulama. Že tam to funguje přes nějaký OC USB mapper a to si nejsem jistý, protože to je plugin, to MSFS neschroupe. Jo, ok, prosím, když tak to hodně pomůže. I v mým rozhodování, takže jestliže to tam je předmapovaný, tak tím líp. Pak by to bylo úplně super a v tom případě bych se s ním nemusel pitlíkovat a mohl bych rovnou letět Airbusem zítra.
V levý ruce. V levý. Jako v reálu. Tak. Na joysticku kamera, klapky, parking brake, normální autopilot, landing gear. OK, motory. Protože tam jsou switche na enginy, to by mělo asi fakčit. No to je jedno, já se na to když tak podívám, když tak domapuje, ale... Ty arms, klapky, speed brakey ještě. Jo, a pak samozřejmě reverzy na plynech. Auto throttle disengage. Jo, a pak jsou tam ty anulátory těch různých, jak tím clearuješ ty, víš co, když to na tebe řve, třeba šupneš autopilota. Jo, ono toho je víc, jo. Jako, samozřejmě to se všechno, když tak donastaví, ale jenom mě šlo o to, jestli to, třeba to v MSFS bude jednodušší. Uvidíme. Jasně. No jasně, mám i trotly, dokonce mám zdvojený trotly, to znamená, já to používám i pro 340, že mám 4 plyny. Víš? Takže tam asi by mohlo být. Mohl bys na to mrknout, jestli tam mají třeba nějaké jako defaultu, jestli tam mají komplet celý ten set. Si zbrzdíme. Je, to je divočina tady trošku. Jo, všechno je z toho setu.
Je fakt nějaký kokot zas tam letí a prostě nenapíše na Unicom nic. $500, $400, $100 above, $300. Minimum $200. Bezva. Tady není pojížděčka, která by tady měla být. To je krásný.
Takže budeme muset udělat otočku. Milý a potěšující. Že tady někdo zapomněl dát pojížděčku. Okej. Okay. No. Nevadí. Tak. Tady něco odložím. No. Já jsem si chtěl trošku tady dokázat ten majstrštyk, že to dobrzdím na tu křižující dráhu, což se mě povedlo. No. Že? Za mě celkem spokojenost. Tak. Jo, asi jo. Jsem na to zvědav. Necháme se překvapit. V každém případě, hele, my si ještě tak napíšeme na Discord. Ještě kdyby byly nějaké doplňující dotazy k tomu. Já to dám stahovat. A zítra předpokládám někdy večeru. No. Nebo spíš až večer, no. Tady musím mikrák otřít. Co, mluvám, jestli v tom šramotí. Tak jo, takže já se loučím. Díky za pokec.
že jste se dívali a jsem když tak případně k dispozici na Discordu, takže to nějak pořeším a zítra. Tak čus!